Boys, vítejte tu další videa, mým jménem Arvix, dneska tu máme další item shuffle, dnes jsem tady opět s Ebanem, Fatlexem, Skucim a Galactusem, dobrý den pánové. Čau borci. Ahoj. Ahoj, proč máš mě? Dneska si zahrajeme item shuffle, kdy budeme hrát all same versus, znamená, že jsem stejný item, kdo najde jako první, dostane bodíka a skipuje se na další item. Nemá cenu to nějak zdržovat, zapínám to, jdeme na to, já nemám hunger, kámo. Let's go! Tak jo, jdeme. Jdeme. Oh, okay. To se o tom, kdo doběhne první ke stromu, jakoby. I'm running real fast. Je to výhoda, doběhnout tě boostnu, jebane. Tak jo, tak díky. Tak ne. Si ten strom můžeme rozdělit. No právě. Tak si uděláme krafťák, já těžím ten dolní. Dobře. A pak se asi pořežeme. Tak máš dva. Máš jeden. Já budu ty máš jeden. Ty máš tak jeden. Já jsem to vzal. Já mám druhý. Tak máš dva, děláš krafťák. Dobře. Ty svině. Sakra. No ale tak teď nic neudělám, já mám jeden, takže já to fakt nebudu dělat. A co to je, item shuffle nebo block shuffle? Neeee! What, já to mám! No, protože to je block shuffle, ty na něj musíš skočit. Kámo, já jsem moukr. Aha, jeden block shuffle! Tak jeden block shuffle, pojď jeden block shuffle, já jsem si to taky myslel, že to je item shuffle, ale říkal jsem si, že ten discover, že to není, si nechám pro sebe. Ty jsi sviňák. To není od tebe moc pěkné, Fáťo, jsem to zjistil. To není, no. To bylo velice jako hnusný, no. Bylo hodně zákyvné. Velice neprofesionální. Takže bych si měl, ale... Jako možná bych udělal to si ne, ale si svině. Smoker, cobblestone a uhlí, ne? Nebo torčka? Ty vole, Fortune 2. Kamo, já bych chtěl jenom říct Galactusi, že tím... super. Lime. Super, yeah. Tak to ani hledat nebudu. Kamo, já bych chtěl Galactusi jenom říct, že tím, že jsme se hádali o jeden strom, tak jsme si to oba choukli ten point, jakoby. No, jako je to asi docela pravděpodobný, no. A ty jsi běžel k tomu mýmu stromu první. Ne, my jsme běželi k jesinému stromu, jenom ty jsi běžel přede mnou. No právě, no, jakože jo, běžel jsi k mýmu stromu. A ne, ale já běžel jsem ten... A byl jsi ten, co jako zahajoval ten konflikt. Já tím, jsem ten strom ale viděl první, takže to byl můj strom. Yeah. Tak to prostě nefunguje. Mě se rozdělí... Jak víš, že jsi ho viděl první? Mýmu stromu jako první, což by implikovalo, že k němu Mára běžel první. Mýmu stromu. Jo, jako... Přesvědčuji kamo, kde mám hledat lime barvu? Kamo, já to třeba vůbec nedělám, to je. Jako to potřebuješ pak jenom ten kaktus, co? A buď kaktus, anebo okurku, že jo? Je okurku, ty jo. Ty vole. To vždycky dáme, no. Běžte hledat okurku, já vám nejde. Galaxy, ale... to byl ancient joke. Ty vole, ten byl... Ten byl jako... starší než všichni dohromady, si myslím. A co udělal za joke? Já jsem to vůbec ne... Já ani nevím, co jsem udělal za joke. What? Může, tak nic, no. Ne, kámo, zapomenout na okurku byl totálně ancient joke, prostě. Jak jako zapomenout na okurku? To je joke? Co je to za joke? It is? Co to je za joke? To nesmí zapomenout na okurku. A mě překvapuje, prostě že to neví jaký... Mára, to zní jako joke pro tlusté lidi celkem. Jako ze SpongeBoba, nebo... Ne, to byl nějaký říkal. Joke s Mekáčou nějakou reklamou, nebo něco takovýho. A já si to nepamatuju přesně, ale myslím si, že to je to, na co Galactus se referuje. Tak sorry, že ve svém volném čase nikdo z nás nesleduje reklamy od Mekáče, nebo já nevím. No ale protože to bylo, to je fakt třeba 2011 internet joke, jakoby, to je fakt hrozně starý. Ty jsi normálně Fatlak, jsi hloupej? Aspoň jeden člověk, je podle mě to pohledně. Yeah. Takže je to jenom block shuffle, nejsou tady item, jo? Je to jenom block shuffle, ano, takže... Já aktivně pracuji na tom si natěžit věci dopředu teď aktuálně. Jako jo, no já tady jsem našel spoustu druhů dřeva, takže já jsem docela spoko, no. Já beru tu vesnici aspoň. Jo, tak tam už není bel, chlape. Já jsem vesnici ani viděl. Ani Iron Golem tam není. No ten tady, teď jsem, kámo... No jako běželi možná... jsme opačným směrem. Možná máš jinou vesnici, když o tom přemýšlím. Vlk se může nažrat a koza může zůstat celá, v klidu. Je tady je Eban. No, tak, jako tak z poloviny může zůstat. Nebudem se fajtit, no. Ne, já jsem jenom myslel, že půjdeš pro ten zvon. No, ten je tvůj. Zvon je dobrý. Kamo, já zvon beru úplně vždycky a měl jsem ho v tom block shuffle třeba jednou za celou existenci. Uvidíme, komu se to vyplatí nakonec. Je to takový gamble, no, tak. Ale jsem rád, jako, že jsme si to takto rozdělili, že jako to bylo jako fair.
Jo jo, ale na kolo SMP ti rozbiju hubu. By the way, co je to za výrušky tohle? To právě nevím. No, nebo spíš ty mě uvidíme. Já jsem se vydal na oceán a tady prostě nejsou ty okurky. Takže... Já jsem zapomněl, že mám hledat okurky. A jo. Já jenom čekám, co bude jako další, no. A jsou tak... okurky. No, sea pickles. Já jsem zapomněl na okurky, Fatma. Nezapomeň na okurku. Mně to nepřišlo vtipné, já jenom vím, že to je jako věc, na kterou se kdysi jako dělali joky. Kam kurky, jako, myslíš jako Pickle Rick, nebo? Ne! Pickle Rick byl dobrý. Já to byl dobrý, jako. Já Pickle Rick byl dobrý, no. Kámo, mně přijde, že prostě Fatlax prostě došel na jiné točení s jinýma lidma, nebo já nevím, prostě. Já jsem z jiné timeliny. Mně přijde, že Fatlax zapomněl na okurky, ale ok. Ještě vtipně na okurky, to je taková prostě. Já vám to najdu, to video, na které to referuje, a vy řekne, jo, to video ale pamatuju. Vůbec nezajímá. Taky ne. Ne, tam jde o to, že já potřebuji dokázat, že jsem si to nevymyslel. I don't ale give to, a shit. Já to nespochybňuji, že se to nestalo, ale prostě, máj, kámo. To tak prostě je, no. Vtipy na okurky. Starý dobrý vtipy na okurky. Jo, tak to nemám. No, tak za toho všeho nemám. Mám třeba všechny ostatní. Já vidím Blacksmitha. Jo, a ten ti dá káci. Ještě nenajdeš. Tohle tam nenajdeš, ale jako celkově to je asi dobrá, no. Tady je grindstone, pece, mňam. Kamo, já mám silk touch. Dobrý borci, já mám silk touch je hodně dobrý, nebo není, vlastně není vůbec. What? Já tady mám vyloženě doplnitelný portál, easy, mám portál do Netheru. Completable, wow. O můj bože, oni to řekli ve dvou jazycích. Ty vole. Akorát nevím, co bych chtěl dělat. Řekni to španělsky ještě. Moderní doba, kámo. Completable. Kompletáble? To je táble od komplu, ne, ty vole? Já umím filipínsky. To je na easy obtížnost? Mělo by. Kámo, já dělám strategii, kterou podle mě ještě nikdo v item shufflu neudělal, nebo v block shufflu, nebo na serte. Není to peaceful, je tady skeleton. Jo, tak to jo. Že za mě neutočil medvěd, když jsem ho mlátil. Nebo na serte si bylo crazy, odzkusil ho ten. Počkej, já umím filipínsky. Zkusí je podle mě TT. Řekni completable filipínsky. Až tolik filipínsky neumím. takže to vlastně moc tolik neumíš. Ale taky znám nějaká slova a neříkám, že umím tím jazykem. To udělej. Říkám, že trochu umím. Řekněme, že jsem slyšel zhruba o jedno filipínské slovo. No ale zkus je TT. A bylo to TT? Zkus je TT. Já investuju čas, borci. Nice. Okej. Okay. Ty se on má koně prostě. On má koně. No a tak to jsme prohráli. Jako... Ani zdaleko, ne? Já ti říkám, že to je špatný, jako... To proč jsem nikdo nezeptal, co znamená TT do prdele. Co znamená TT? To je skuce. Dík. Znamená čurák. Máro, proto se tě na to nikdo nezeptal, protože vystává takovouhle debilní odpověď. Můžete to nechat, já jsem myslel, že jsme kamarádi aspoň občas. My jsme vždycky kamarádi. Fakt. Já jsem si nevšiml teda. Okay, my jsme kamarádi a Skuci je TT teda, no. Prostě on načítá Nether a Skuci o serveru, vole, kde je toho, kde je TPS. Jako to by tady bylo něco dobrýho. To zase, už to zase vracím, no. Ale to bylo úplně o ničem Nether, jo. To splňte už někdo, ne? Jo, no. Já si tu akáci asi ale vymyslím, nebo já nevím. Jo, go for it. Já se jako porozdím, jestli neuvidím akáci, ale dosilně o tom pochybuje. Dáme na pátý bod výherní, ne? Mimochodem. Jo. Tak ty kámo, on skáče hrozně vysoko, tento kůň. What? Kámo, ten na max jump vyskočí třeba tak 50 bloků. Tak čituj. To já ti nevěřím. Dobře. A jak je pravda, že Skuci není úplně důvěryhodný člověk? Jako 50 bloků mě přijde unreasonable prostě, no. Ne, 49 možná. Jako to je na hranicích. To je ta hranice, no. Ta hrana. Na hranicích bych se měli, vole, zastavovat tak maximálně, a to nebudu říkat, tak zas, vole, bude. To zas dostanu, vole, do DMs, ne, ty si furt stěžuješ na Slováky, kámo, a... Já jsem teďkom koukal na TikToku, jsem našel TikTok, kde byly nejlepší ty citáty z ročenky, ne, v Americe. A tam byl Mexikánec a napsal, že graduating was harder than crossing a border, kámo.
Jo, to jsem taky viděl. Kámo, můžu mě skeletoni přestat střílet do koně? Ne, do koulí, to je lepší. No kámo, ale koule mi nevyhrají ten item shuffle, ten kuň má potenciál na to. Kuň umí vyčmuchat prostě akáci, nebo jak to mám. Jo. Ale to umí zase moje koule, takže jako já zase bych úplně jako nezdával to s těma koulema. Galactus prostě spáchal sebevraždu. To byl plán. Byl hungry reset, ale... Je tady keep inventory. Jako jídlo máme teda, ale... Není tady keep inventory. Ale ježiš kámo, tak je tady další creeper prostě. Já si otevírám... Krafťák. Aha. To jste se posrali. Jako počítal jsem s hodně věcma, ale že budu hledat oranžový tulipán, s tím jsem akolem počítal. No. Tak ten tady... Tady jsou všechny kytičky, jenom ne ten oranžový tulipán. Jo, ve sněžném biomu jako těžší najdu, no. Ne, já jsem fakt na kopci a tady jsou ty modré, takové, takový ten česnek, ta růžová, nebo co to je. Yes. Žlutá, modrá, fialová. Já tě vidím, tam je Eban, čau, já jsem na kopci tady. Před, za tebou. Nahoře. Ahoj, jo, já jsem viděl jenom toho koně, já jsem si říkal. To je, ale to je zajímavé, že jako jsme 1600 bloků od spawnu, jestli jsi mě nepronásledoval. Ty jsi mě pronásledoval, že jsi mě pronásledoval, přiznej se. Dostal jdu jiným směrem jak ty, já jsem našel další vesnici. Jiným směrem, proto jsme na stejném místě, že? Prostě neumíš používat dobře koně, tak jsi šel nějak špatně. Kamo, to je úleč, že máš koně, vole, a on tě dobil Eban jako bez koně. Jo, jako právě, no. Tak třeba ten kuň jenom skáče vysoko, ale chodí pomalu. Že bych tam měl zkusit jenom placebo efekt toho koně, myslím si, že jezdí rychle. Třeba žádný kuň není, třeba je to hobby horsing, co ty víš? Ježiš. Co kurva znamená hobby horsing? Ne. To jsou taky ty lidi, co mají ten klacek mezi nohama. O můj koně, bože, už vím, co dobrý mlč, už vím, co to je. To je dobrá disciplína, kámo. Já nevím, proč jsem se na tebe zeptal. A tady by mohl být oranžový tulipán. Ty nevíš, jakou radost si udělal, když nevěděl, co to je, jenom aby to někdo mohl vysvětlit, kámo. Já jsem smutný. Já bych se měl naučit vyzdržet hubu. Nejlepší sport for dobrý kanapy, tak ty jsi retardovaná. Bam. Kámo, tak já jsem zjistil největší bait toho koně. Ne, dobré, tak to jsem měl nějak jako glitchery, no. Ne, neměl, kámo, on prostě nedokáže vylézt potom, když máš tu cestu, ten pád jako z hlíny. No. Tak ten kuň nedokáže vylézt jakoby bloky potom. Takže ne to víc než blok. Tak to je docela smutné, tyjo. Jo, to je hodně. Tak hlavně, že vysoko skáče. Tady vidět, jak moc ty koně prostě updateují. Jsou kovnu, je. Galakty, to bys jako mohl zařídit, aby tohle Mojang jako opravil. Ty jsi takový... Měl by opravit jako hodně věcí prostě... těch koní. Měl by opravit... Já bych je celý prostě předělal. A jak bys předělal ty koně? No, tak víc hápek. Armor by mohl třeba jako jít enchantovat reálně. Proč není třeba netrajtový armor? Teď přidají ten Wolf Armor. Přidat. Oni teď přidají ten Wolf Armor a já jsem viděl, že někdo to testoval na snapshotu a ten armor je úplně useless, kámo. Je, ano. Protože prostě jako... Wolf Armor? Ale i kdyby nebyl useless... Na vlka? Ne, na vlka. Ne, na vlka. Z toho, z pásovce nějakýho nebylního. My jsme prostě mohli mít kraby, ale oni si lidi zvodili pásovce. Nebo tučňáky. Nebo tučňáky prostě, reálně. Ale kdyby se zvolili tučňáci, tak by si lidi stěžovali, že nemají pásovce. Kamu, kdo kdy chtěl pásovce, reálně. Já nevím, já jsem nehlasoval. Jo, po koti. Kamu, no, já jsem došel na ty. Oni prostě, lidi to přidali, protože chtěli ten Wolf Armor, nebo hlasovali proto skrz ten Wolf Armor. A ten Wolf Armor, já jsem viděl prostě video, kde Boris porovnával ten damage a ten vlk skoro na všechny věci umře na stejný počet hitů, jak předtím. Jo, ale no. Hlavně lidi dělají, jak kdyby stejně si neudělali psa a nenechávali ho prostě 24-7 doma. Sedět na prdeli prostě v base, kde nepotřebuje armor. To se bude dít Márovi na kolo, aby mu nezapálil toho psa, tak by... Hlavně mě zajímalo, když jsem se jako řekl, teď bych potřeboval psa v Minecraft. Když jsem dělal video skeleton farmu, už vím. Ale chceš na video skeleton farmu psa? Aby tě zabíjeli ty vyderskeletony, když jsi jako AFK. Tam, aby si tě spawnovali vyderové. A na ně nefungují magma bloky. No ale pak ty potřebuješ, aby to zabil jako někdo. Jo, ty máš jako XP farmu, jako AFK XP farmu. Ne, na hlavě, já ti nedropnu hlavě. Aha, jsem ji nevěděl. A ty ze psů můžeš udělat dobrou pas, když jim hodíš invis a máš jich fakt hodně, tak to je prostě dobré do fightu, že jo? Jo, to zkusil někdo v nějakém manhuntu, no.
By the way, já jsem došel na takové ty meadows, kde jsou ty kytky a tady jsou jenom žluté a modré, já mám prostě... Jo, já jsem prošel tolik prostě biomů s kytkama, že to je crazy, to je actually prostě straight up crazy. Fialový banner. Já jsem si nevzal fialovou, tak to je jedna z těch barev, kterou nemám. Já fialovou mám, ale chybí mě vlny. Já nemám žádné barvy vlastně. Nebo počkej, nedá se udělat fialová z modré a červené? Ano. Dá. Díky. No to já mám, ale... Jo. Já nemám vlnu, no, já mě chybí dvě vlny. Já nemám červenou, ale... Oh, to je so far. Potřebuje 6 vln, no to je blbý. Fakt, no vlny mám... Půl... No, vlny půl mám tři prdele, ale... to je jako v polovině. Já mám 4 vlny a fialovou mám hned, no takže... Kámo, jenom ovec. Jo počkej. Čašek je ban. Já jsem si dělal bílý banner, ale nejde na barvy. Ne. Klasická věc. Klasická chyba lidí, co hrají první týden Minecraft. No nic. Kamu můžu jít s tou fialovou do prdele? Kamu, já jsem si nechystal všechno kromě konkrétů, vole, tak já jsem smutný. Nemám modrou. Na ten taky nejsem ready, ty vole. Ale jsem ready na všechno ostatní, jako na terakoty, na skla, na všechno jsem ready. Tady to mám. Já jsem to měl, ale neměl jsem tu vodu! To bylo hodně tak jako... Na tohle už ji nepotřebuješ. Jo, ne, pane, na tohle nepotřebuješ vodu, dobrý. Nebylo, že potřebuju písek. Oranžovou. Oranžová je okej. Okay. Oranžová je celá jednoduchá. Jo, toto je oranžová, myslím. Jo. Tak jsem se pokusil udělat oranžovou z bílýho barviva. Struggling. Kámo, ten tryhard ten... Ne, kámo! Jsem na to stoupal, píčo! To má Eban, kámo. Nahor, bre. No, tak. Tak to bylo hodně rychlý. Tak to má zas Galactus. No, to jako to bych si musel vrátit k tomu portálu, který je ty tak... Ty jsi to nevzal? Jako. Kvarc? No. A kde bych si tam vzal kvarc, tak jako nešel jsem, já jsem tam jenom šel kouknout, kdyby tam byl bezče nebo něco, ale jako... Nešel jsem tam těžit kvarc? To tě jako to nenápadlo si vzít kvarc. Bych vzal, kdybych tam byl. První věc by byl asi Netherrack. Netherrack jako mám. Uruin portálu pozbíral Netherrack, bricky, všechno, co se mohl rozkrát. No, já jsem tam vzal nějaký Netherrack, ale jako kvarc mi nenapadl. No, to mi přišlo takový jako... Je hromada dalších věcí, které se časově víc vyplatí. Máš omezený místo na Netherrack. Je pravda, že tu Blast Furnace, já jsem ji mohl vyrobit, ale já prostě... Kamo, já bych tady normálně na ty item shuffle, nebo blok shuffle, přidal baťušky, normálně mod na baťušky. To bylo fajn. To stačí aktivovat datapack na ty bundles. Bundles jsou tré. Nebo command na ender chestky, nebo prostě každý dostane givnutý smrk. Každý dostane smrk. Ale jako pro tenhle účet jako splní, jako to funguje, já jsem jenom chtěl vyjádřit svůj názor k ním. Podle tebe je trash všechno, co se přidá do Minecraftu. To jasně nebo něco. To není pravda. To není pravda. To není pravda. To je pravda. Tak jo. Tak jo. Ale je teda pravda, že prostě co... Jako jsme dlouho chtěli batohy od Mojangu a oni přidali prostě asi nejhůř pracované batohy, co no, mohli. No, právě. To je pravda. Třeba tady mám Brewing Stand Cauldron a jako to nebudu brát, protože mám prostě narovaný inventář. Se radši pošetřím barvy a... podobný věc. Jo, já nemám ani Iron Pickaxe, které jsou vlastně... 4 vejny diamantů. Tak je Fáťa dát do nedru. Podle mě sekl server. Jo. Tak otvírám bednu, kdyby tam Fáťa chtěl umřít třeba náhodou. Chci provět sebe dalšího asi. Jo, dobře. Kamo, ale... Kurva, já už jsem o tom stál! Nube! Zkud si tobě je 12, že někomu říkáš, že je noob, nebo ti prostě přeplo. Mně to přišlo strašně vhodné do té situace. What? Přijde vhodné ti... V Robloxu! Proč jsi na mě zlý? Jo. To jsem zase já dělal. Twitch admin v Robloxu myslel, fakt, hej, věřte mu. Jo, a ještě YouTube admini. Jo, to se vycenzuruje. Dobré, tak home. Pracuj. Do your thing. Dej tam AI voice sem něco, jak kdyby mluvil prostě hezky. Já mám to, že to úplně asi nestíhám. Ale fascinuje mi, že to jako ještě nikdo nemá tady to. Pokud jsem jí hledal, vole, granit jebnutý. Jednoduchý. Ne! Aha. What? Já jsem na tom stál, chámo! Já jsem si zalejnou. Počkej, to mám jenom... myslím. No tak už nemám. Wow. Tohle mě hrozně potěšilo.
Ne, já jsem měl slab, mosy, takže nic. Já taky ho tady mám. Já mám jeden blok, to asi vol neudělám, ne? No tak tady to je... Uděláš? Kdyby, můžeš si udělat no. ten... Jo, jako stonecutter, no, když... Ale... Já nemám nic, kámo, můžu nějak... No. Vyhlásit bílou vlajku, kámo. Udělej si bílej banér. Kámo, já jsem hrozně v prdeli, mám 0 bodů. A podruhý, co se mi vyžrali ten item, třeba půl sekundy. Přečum. Jebnu to video hru. Já jsem chvilku zapomněl, co hrajem za hru a prostě jsem si těžil diamanty na Dia Armor. A až teďka jsem si uvědomil, jo, počkej. Na stonka to potřebuješ... Iron jeden, ne? Čistý stonk, jo, čistý stonk. Možná nepotřebuješ Iron na stonka. Jo, je tam určitě Iron. Igru nemá. Nemá. Stonecutter? Ne, jako Stonebrick prostě. Jo. Kamu, můžu jít pryč z této kejvky, prosím. Jo, no já stejně nemám vajny, takže já nevím, proč to dělám vůbec. Já taky nemám vajny. Já mám ten blok, takže. Co to je? Já jsem se vynořil teďka v takové tom biomu, kde se spawnují ty mosy stone bloky. A vidím to tam rovnou nade mnou. Mm-hmm. Crazy. To je docela crazy, tyjo. A ty potřebuješ to z bricky, ne? Kobo, ne? A jo, no to aha. neudělám. No tak to už nikdy neudělám. Tak to vám kašlu úplně. Tak to skipnem tenhle blok? Ne, já potřebuji jenom železo. Ježišmarja, to je tak otravné. Já se tam strčil do toho stonka a ten most se stonka. Čekáme si, to nezmění. Yes. Červený banér. Iglu potahala. Ta iglu. Ne, ten iglu. Ten iglu, no. To iglu. Ten iglu. Pán iglu. Ten pingu? Zeptal jsi se jako předtím? Ne, jaká moja, mám depresi. Tady to prostě neuděláme. Já se na takovéto věci neptám, Glakte, já to určuju. Já tady běhám s tyčkou, kámo. To je kurva smooth quartz blok. Já jsem strčil block of quartz do toho, vole. Do Stonecutteru a stejně to tam není, to je nějaký neexistující blok. Je. Zní to... Nevím, jako neslyšel jsem o tom, no. Ale tak nejsem byl smooth quartz blok. Není smooth quartz blok, se quartz drže píču, zajímá mě to vůbec. Děkuju, Mára, už přesně co mám vykrátit, vole. Ale já jako... Mára prostě poprvé vyjádřil moje dojmy naprosto přesně. Jak se ke mně smooth quartz blok, kurva. Prostě si to givni nebo něco, I can't be bothered with this. Já se tady prostě najít, jak se to kraftí. Jako aspoň už mám bot chat. Já bych strašně rád našel něco jiného než prostě zimní biom. Jo, už jsem přišel na to, jak se to dělá a pstere mě to pěkně. Jak se to dělá? Když to vypáli. To mě nenapadlo přímě. proč bys vypálil kvarc blok, aby zněl smooth kvarc blok, který dává smysl, ne? Já nemám to jsem vyhodil! To jsem vyhodil! Nebo jasný, jo. Hezký. Můj bože. Ahoj, Fatlaxi. Tak ahoj, čau Mar. Co tady děláš? Ty vole, 2000 bloků od spawnu. Tady chceš do Nedru, já to mám portál. No, vidím, že to tady máš, no. To je funny, že každý potkal někoho 2000 bloků od spawnu celkem. Nemáš Grave? Mar, já bych tady je to spoustu podzemí, teda potkal. Tak, už nepotřebuji Kendall. Tak jo. Máro, budeme kamarádi, že jo? Já tě nemám plánu zabít. Ty jsou v iglu. Já klidně dám nějaký srandy, kde bys chtěl. Počkej, hledám se, jak se kraftí Kendall. V iglu asi není Kendall. Takže na to seru. No vosky asi získám, že jo, jestli najdu ten úl. Máro, ty jsi pěkně na hovno villager, já jsem ti hodil emeraldy a ty jsi mi je vrátil. Byli prošlí. To se s nima může stát? No jasně. A co, nevěděl. Tak to už jsou prostě ty, které strhly z oběhu ekonomického. Jasně. Že se nikdy neslyšel, aby někdo strhl emerald z ekonomického oběhu. Kámo, borci, ale jakože to, že se strhnou z oběhu je OK, kámo, ale ta emeraldová inflace, co teď je, to je hrozné ty ceny, kámo. Já bych ji ještě zvýšil. Jako name tag zas tak emeraldu, to je úlet. Já bych ji ještě zvýšil, pořádně. Co by za to chtěli. Za to bez tak může Galacto, že naduplikovala string a podala to těm villagerům. Ale to by měli zavést v reálném životě, že kdyby si jako udělal z prodejce zombíka a pak ho vyléčil, že by tě pak třeba pro PlayStation 5 kilo měli.
Jako děláte někdo tu candle nebo ne? Ne. Ne, kámo, ty seru. Skipnem candle? Bez čem? Jo. Galactusy? Jo, jo, jo. Já jdu do hrany, třeba. Já jsem teď dal... Kámo? Padlaxi, kde jsi byl? Kde jsi byl? Kde je ten portál? Jo. Kde je ten portál? Padlaxi, kde je ten portál? Minus 1700, minus 600, plus minus, ne, ale jakože... To je Crimson tady. Já tu nemám ten biom správnej. Já najdu. Jo, jako jestli to chceš být, tak mě to nestresuje, ale jako nebudeš šťastný tady. Já mám problém najít ten tvůj portál hlavně jako. Ty už máš 4? Máno. Aha. Jo? Nedro. Tady vraždí mobova. Fáče, dělej s nima něco. Chceš kus zlatého armoru? Já jsem žel na špatnou stranu, kámo. Já mám zlatý armor. Víš ty co, já si jdu ještě udělat screenshot, nebo zapsal jsem řadky, kde mám ten portál, jak budu pěkně a sraný. No já tu prostě nemám ten bajem a to mám jenom... Já tady nemám ten tvůj portál, prosím. Mm. Za to jebu. Já jsem se prostě ztratil v tom lese, kámo, někde. Nedá se pominout taková ta malá houba, aby z toho vyrostl ten strom. Jako já asi jsem... to dá? Musím určitě. To dřív šlo, protože já teďka s tím klikám jako s bonmilem na to, ono to neroste. Takže asi nejde, ale podle mě to dřív no, určitě šlo. Já si myslím, že to musí fungovat, tam jsou normálně na toho jako farmy, že jo? No. Existující. Já nevím, co dělám špatně. Jo, máš to na netherrack? Mám hromadu prostoru. Máno, našel jsi to? Nebo jsi to udělal vlastní? Našel jsem to. Tady je kousek ten červený les, ale ten my nepotřebujeme. Díky, že jsi mi to zapsal. Máš se štěme začarát. Ten červený les jsem právě našel. No to musí být nějak ve stínu. A musí tam být dost místa nebo něco takového. Já jsem si udělal právě lopatu. Já jsem máš lopatu. To si taky říkám. Já jsem si chtěl dělat sekeru. Já jsem si chtěl dělat sekeru kamenou a udělal jsem si ironovou lopatu. Ty vole, nemám ten biome, ale mám Nether Fortress. Gratuluju. Já jsem měl Bastion, tak můžeme dohrát hru. Super. Já tady pořád mám jenom ten zimní biom. Jo, ty nejsi, že jako jedinej ani v Netheru, jo? Nejsem v Netheru. No tak to mi došlo, že v Netheru není zimní biom. Jo. No. Nejde to ta houba bone meal mod, tak to je Scamus Maximus, ale. Kam našel jsem další, našel jsem Bastion a našel jsem další Crimson les. Tak tady se tam spawnu čestky. A jdu explorovat Nedra. Ty tam hrozně trpíš, ty vole. Mě to došlo, že ty tam prostě jenom jediné info o tvém progresu, že třeba umíráš. Já jsem fightil Endermana rukou a on mě šel dozad zombík. What? Mě prostě neuděláš gear? Potrazil. No, já jsem strašně doufal, že najdu vás. Nějak přibližně podle těch souřadek, co jste hodili. Já prostě vás zabiju a vezmu si váš gear a vyhraju to, ale ten plán úplně nevyšel. Já bych ti chtěl říct, že já mám ty vole na to, že bych mohl udělat full iron mě i Márovi železa, jo? Takže... Easy 2 killy. S rukou. Ne, tak já bych si udělal třeba dřevěnou sekirku. Proti full ironu. Jo, jo. Tak já vím, že nejsem moc dobrý v PvPčku, ale myslím, že to by ti neklaplo, jakoby. Don't question his genius. Abych vám zaplatil třeba 5 korun, kdybyste, že byste nechal. Aha. Ne, já jsem viděl, co ti chodilo nedávno za donaty, to bych chtěl určitě víc. No, to říkáš od té doby, co chodil za donaty, si myslím, jakože. Ano. Jsi zůstal moc peněz, kuci? Jo. Moc je docela understatement, jednu takovou výplatu dostal, řekněme. Kolik zůstal? Ty vole, já už ani nevím, kolik to je dohromady, ale... 25k dohromady, myslím. To bude víc slušný. Asi. Víc? Tak víc. Tak to nemám, borci. Toto je, jestli to je něco nemám, tak je to přesně tady toto. Tak to v Netheru se mi hrozně dobře hledal, chlapi. Tak. No, Máro, já musím jít zpátky k tomu portálu, no. Už jsem taky na cestě, vole. Overworld jako dá docela. Deep Slate Tile. No počkej, já jsou asi... ještě ty... Tile jsou z toho Smooth Deep Slateu, nebo z toho Cobble Deep Slateu? Tam je strašně moc těch Deep Slateu podobných. Okej. Okay. Aha, já si myslel, že to z toho Smooth právě. To bych ti poradil špatně. A bylo by to omylem taková? To je prostě kraftíš do nekonečna. Bylo by to omylem, protože bych poradil, kraftíš. Co udělat já. Však to hodíš do toho, ne? Do... Nice. Přesně tam, stone button. Tak mám stone jako pino! Tak to je... To je docela vtipné, že tohle nikdo nemá rovnou. Oh. Takhle to bude. Máro, závod... musíš to získat dřív než Galactus. Závod vypalování, pojď. Já kopu z kobl na pec, borci.
Pojď. No. Yes! Ne! GG. No, cashbaník, dámy a pánové, děkuju za sledování tohohle item shuffle, který byl nakonec block shuffle. Doufám, že se vám to líbilo, já jsem trošku potrolil, cashbaník, nevadí, mějte se krásně, mě se ním přišel zatím, ahoj. Ahoj. Ahoj.